Ahoj, tady Verča, Vodafone pro HTC. Já bych vám ráda představila aplikaci počasí. Vždycky tady vidíte aktuální polohu a kolik je zrovna stupňů. Když si kliknu na konkrétní obrázek, tak se mi rozbalí další věci. Takže můžu se tady podívat třeba i na další země, kolik je třeba v Londýně zrovna stupňů, nebo jak je v Barceloně. Můžu si to tam rovnou i nastavit, můžu to i aktualizovat, abych měla nejčerstvější data. A dá se přepínat i na předpověď na každou hodinu, případně na 4 dny dopředu. A to je všechno. A stop.